Muss ich? Ja. Super. Ja. Super. Muss ich? Ja. Super. Muss ich? Ja. Super. Voilà. Parada. Ja, super. Voilà. Ja, super. Dobře. Paráda. Voilà. Eli, voilà. Můžeš? Ja, super. Voilà. Můžeš? Jo. Super, skvělý. Paráda, super. Můžeš? Jo. Super. Božanda. Výborně, super. Dobře. Volna. Můžeš? Jo, super. Můžeš? Jo, super, paráda. Super. To je dobře, volna. Dobře, paráda, super, končíme. Paráda, končíme.